únor 2021 a zprávy GYM TV. Vítejte u sledování dalšího vydání zpravodajství školní televize Gymnázia Příbram. Redakční tým pro vás připravil zajímavosti z prostředí školy, ale také několik novinek. A začínáme aktuálním děním. Krajský úřad Středočeského kraje jako zřizovatel středních škol představil v lednu záměr možného sloučení příbramských gymnázií. V polovině ledna také proběhla schůzka s řediteli obou škol. Je to o tom, že se snažíme jako Středočeský kraj a poskytovatel středního vzdělání nabízet ve středních Čechách oborovou strukturu, která je vyrovnaná. A z optimalizační komise, která pracovala v předchozích letech při Středočeském kraji, vyšlo, že tady je ta nabídka vyšší, než by měla být, to znamená, není optimální. A pro zajímavost, i při odečtení míst, které jsou dneska v gymnáziu Svatá Hora, pořád Příbram bude nad průměrem Středočeského kraje. Já si myslím, že Středočeský kraj je odhodlán tu školu v tomto smyslu jako opustit. Jsme v pronajatých prostorech, to znamená, je to věcí města, i kvůli tomu je to jednání s městem důležité. Argument proti slučování škol obecně i základních je vždy ten, že každá škola je svým způsobem unikátní. U těch menších škol se vždycky klade důraz na to, že je to škola rodinná, ten vztah může být intimnější, což je možná pravda, nicméně pro nás je mnohem lepší, když ta škola bude větší a bude koncentrovat speciální pedagogy, psychologi, kariérní poradce a samozřejmě i nabídku modulárního vzdělávání v rámci té školy. To znamená, že pokud je u Svaté Hory velký důraz na jazyky, tak to by mělo být i v ostatních gymnáziích. Jo? To znamená, to není jako nějaká unika. A pokud je potom poptávka, tak určité moduly mohou být i v gymnáziu legionářů a je to na snadě. Toto sloučení nemá vliv na přijímací řízení na stávající, jo, je možné, že některé studenty to už jenom ta samotná diskuze může odradit, to ano, ale standardně se otevírají obory a to, co by mělo být, tak následovat až prostě v dalších měsících, protože nejdřív to musí schválit zastupitelstvo, udělat se ty určité kroky, takže ten proces je několikaletý a není to tak, že řeknete prostě zítra dětem jako nechoďte, jo, to, takhle to není. Jo. Takže kvůli tomu je to poměrně dlouhodobý, i tou šestiletou perec, je to poměrně dlouhodobý a náročný proces. Musím říct, že mě malinko překvapilo, jak příbramská veřejnost jak na tuto situaci zareagovala, že se otevřely další bolavá místa, která tady byla asi i v historii. Měli jsme tady nějaká neštěstí na gymnáziu legionářů, takže i dnes jsme i tuto otázku otevřeli a jako zřizovatel nás to samozřejmě zajímá a budeme se snažit ve spolupráci s paní ředitelkou udělat měření klimatu školy, zkusíme se sem podívat nestrannou osobou, která bude u paní ředitelky, aby jsme věděli, jestli je třeba tady to, co je vytýkáno v souvislosti s tím slučováním, že je tady příliš velká orientace na výkon, příliš velká náročnost, nepřiměřená náročnost, anebo jestli ten stav je v pořádku a je to jenom důsledkem, že tady je veliká možnost, veliká kapacita na Příbramsku a někdy do toho mohou vstoupit i malinko kontraproduktivní ambice rodičů, kteří potom vytvoří ten tlak na to dítě. A to dítě třeba potom jako selhává. Ale to znamená, partnersky jsme domluveni s paní ředitelkou, že se na toto téma podíváme. Ona je otevřená, sama přišla s několika nápady. My jsme přišli s nějakými kroky, které bychom chtěli v nejbližší době udělat, takže já s tom mám dobrý pocit. Středočeský kraj také zahájil jednání s městem Příbram. Chce znát pohled zástupců místní samosprávy. Otázka slučování příbramských gymnázií rozhodně není nová. Ona se tady cyklicky opakuje. Možná už někdy od počátku 21. století se tady potkáváme s myšlenkou nebo s názorem, že ty dvě školy by se měly sloučit. Město v tom hraje takovou poměrně nešťastnou úlohu, protože není zřizovatelem ani jedné z těch škol. V podstatě taková jediná hmatatelná spojitost mezi městem a gymnáziem je to, že vlastníme budovu, v které je gymnázium pod Svatou Horou.
My pochopitelně vnímáme to, co se tady v Příbrami děje, to, co, jak to lidé cítí, jak se k tomu vyjadřují, a nejenom studenti a učitelé, ale také ta odbornější veřejnost, jak k tomu přistupuje. Panu radnímu Váchovi jsem všechny ty nálady, názory a postoje, které tady jsou, přenesl, a já věřím, že velmi přiléhavým způsobem, a že to zakceptoval. Uvidíme, jak se k tomu postaví i naše základní školy. To jsou ty školy, které město zřizuje, jestli u nich převládne spíše podpora k slučování, anebo naopak, jestli školy vyjádří se ve smyslu, že to není úplně dobrý nápad. Slovo teď dostanou ředitelé obou škol. JIM TV požádala Ivu Kadeřábkovou a Pavla Karneta o jejich stanovisko k možnému sloučení. Do konce roku 2020 žily vedle sebe dvě gymnázia ve městě Příbrami svým poklidným studentským životem. V lednu 2021 došlo k informacím od zřizovatele Středočeského kraje, že dochází nebo má jí být tato gymnázia sloučena, a vzniká tady poměrně dosti velká kauza. Tak, jak rozhodne zřizovatel Středočeský kraj, který je vlastně strůjcem obou dvou gymnázií, tak budeme dál v určitém režimu, který nám bude nařízen, pracovat. Sloučením dvou příbramských gymnázií přijdou žáci základních škol o možnost volby. Nebudou si moci zvolit, zda chtějí dále pokračovat na velké škole nebo na malé škole, zda chtějí pokračovat ve svém studiu na škole všeobecně zaměřené nebo na škole specializované na studium cizích jazyků, nebo zda budou moci studovat už po 5. třídě, 7. třídě nebo 9. třídě. Sloučení, si myslím, příbramákům neprospěje. Tolik tedy vyjádření obou ředitelů. A na závěr tohoto bloku doplňme ještě aktuální informace. O slučování se rozhoduje právě tady, na Krajském úřadu Středočeského kraje. Ten je zřizovatelem obou škol. Podle posledního vyjádření radního Milana Váchy, teď ředitele Gymnázia Příbram Legionářů a Gymnázia pod Svatou Horou, čeká příprava harmonogramu slučování. Další kroky jsou pak na krajských orgánech. Doplňme, že JIM TV bude téma případného slučování příbramských gymnázií dále sledovat. Teď k dalším zprávám. Studentům, ale nejen jim, je na gymnáziu k dispozici školní psycholog. Martin Semrád je naším dalším hostem. Pane Semráde, dobrý den. Kdo se na vás může se svými problémy obracet? Jako školní psycholog tady budu pro studenty, zaměstnance školy a pro pečující osoby, ať už rodiče nebo kohokoliv, kdo má co dočinění s lidmi právě z gymnázia. S jakými problémy a otázkami vás mohou klienti oslovovat? Můžete se na mě obracet ať už s osobními záležitostmi nebo s těmi školními. Dnešní doba může nahrávat tomu, že se u člověka může rozvíjet nějaké sekvence krizí nebo náročných období života. Můžeme narazit na nějaké osobní potíže, třeba v té vztahové rovině. Všechny tyhle oblasti můžu řešit se zájemci. A na závěr, jak vás mohou zájemci v případě potřeby kontaktovat? Měl bych tady být každé pondělí na škole, ještě nevím přesný čas, každopádně jsem už teď dostupný na telefonu nebo na e-mailu. Děkujeme za rozhovor. Díky. Výzva tělocvikářů. Do zajímavého úkolu se gymnazisté zapojili v rámci distanční výuky tělesné výchovy. Detaily má Barbora Vitásková se svým hostem. Pohyb je pro člověka důležitý. Na školách ale musela být výuka tělesné výchovy kvůli vládním nařízením omezena. Učitelé tělesné výchovy ale přišli s řešením, jak udržet studenty v pohybu, a zároveň si zajistili známky na první pololetí. Jaké úkoly jste si pro studenty připravili? Tak jsme si připravili baterii takových 4 výzev. V té první výzvě, která byla otevřená, si mohli studenti sami zvolit sportovní odvětví, ve kterém vlastně si nastaví nějakou výzvu, ke které se budou chtít dostat, a buď se jim to podaří nebo nepodaří. Ta druhá výzva bylo zdolat vlastně co největší převýšení, vylézt na nějaký kopec, ale zdolat ho pěšky, během, na kole, na běžka,
čeká, kdo jak si zvolí. Třetí výzva bylo takové ohlédnutí za určitým časovým obdobím a rekapitulace nějakých svých sportovních aktivit a jejich potom krátká prezentace. A poslední výzva byla krátký výstup ze sledování nějakého utkání nebo nějaké sportovní soutěže. Co si myslíte, že to studentům přinese? Tak myslím si, že už určitě přineslo, spousta studentů se zlepšila ve svých dovednostech a schopnostech během té výzvy a myslím si, že v tom budou pokračovat potom dál, mnohdy si můžou ty výzvy prodloužit a budou se zlepšovat do budoucna. Součástí jednoho úkolu byla i soutěž, kdy se soutěžilo o tom, kdo bude mít nejvyšší převýšení a kdo bude mít nejtěžší podmínky. Kdo nakonec vyhrál? Nejvyššího převýšení určitě dosáhl Filip Martinkovič ze Septimy, který se dostal na Sněžku a to převýšení bylo přes 1000 metrů, ale má tam zdatné konkurenty jako v dalších studentech, kteří zdolali třeba podobnou vzdálenost, ale třeba bizarním nějakým způsobem na kole, nějaký nepříjemný sklon a podobně. Sešlo se tam hodně zajímavých výsledků. Moc děkuju za rozhovor. Vůbec není zač. Volitelné předměty. Jejich nabídka je jednou z vlajkových lodí gymnázia. Tomu ale odpovídá také možná trochu složitý systém. Loni touto dobou jsme si představili nabídku volitelných předmětů pro nižší gymnázium. Teď je na řadě systém volitelných předmětů pro vyšší gymnázium. Magdalena Studená dnes představí jejich strukturu pro třetí ročník. Volitelné předměty si příbramští gymnazisté mohou vybírat jak na nižším, tak na vyšším gymnáziu. Pokud jde o vyšší gymnázium, je nabídka totožná pro čtyřleté i osmileté studium a týká se třetích ročníků a Septimy a následně čtvrtých ročníků a Oktávy. Výběr volitelného předmětu se tedy každý rok týká už druháků a sextánů a samozřejmě třetíáků a septimánů a přichází na řadu ve třetím čtvrtletí školního roku. Volitelné předměty jsou součástí našeho školního vzdělávacího programu. Jsme rádi, že se nám podařilo nadále zachovat velice široké spektrum těchto volitelných předmětů a jejich nabídka umožňuje žákům specializaci v jejich individuálních studijních plánech a potřebách a předpokládáme, že i volba těchto volitelných předmětů rozvíjí osobnostní rozvoj žáka pro jeho další směřování a studium v životě. Ve třetím ročníku studenti vybírají dva volitelné předměty ze dvou skupin, vždy po 2 hodinách týdně. V maturitním ročníku jsou to pak 3 předměty. Jeden z nabídky 2hodinových a 2 z nabídky 3hodinových. Studenti třetího ročníku tedy absolvují 4 hodiny volitelných předmětů týdně. První skupinu tvoří konverzace a cvičení v cizích jazycích. Z nabídky angličtiny, francouzštiny, němčiny a ruštiny si zvolí jeden jazyk. Pokud si nevyberou angličtinu, musí zvolit takový jazyk, který studují jako svůj druhý cizí. Některé jazyky, například angličtina, pak ještě umožňují volbu zaměření této konverzace, třeba na klasickou konverzaci nebo na přípravu k mezinárodním certifikátům. Konverzaci si studenti volí na 1 rok. V případě francouzštiny, němčiny a ruštiny mohou, ale nemusí, v konverzaci pokračovat i ve čtvrťáku. Ve druhé skupině nabídky pro třetí ročník jsou předměty, které buď rozšiřují učivo standardních předmětů, jako je biologie, zeměpis, dějepis a další všeobecně vzdělávací předměty, nebo předměty, které mezi těmi všeobecně vzdělávacími nejsou a tvoří jakýsi nadstandard. Z jiného úhlu pohledu můžeme tuto skupinu rozdělit na předměty přírodovědné, humanitní a jazykové. Z této skupiny si studenti vybírají 1 předmět. A pozor, je dobré si tuto nabídku prostudovat. Některé předměty mohou mít pokračování ve 4. ročníku. Platí ale, že kurz je nabízen jako 1letý. Ve 4. v něm tak pokračovat nemusíte. Naopak některé předměty škola nabízí i pro 4. ročník. Můžete si je tedy vybrat až za rok. Připomínáme, že aktuální nabídku včetně anotací jednotlivých předmětů najdete na webu školy. A v dalším příspěvku se zaměříme na nabídku pro 4. ročník a také na praktické tipy, které je dobré při volbě znát. Seriál GYM TV o zajímavých číslech spojených se školou pokračuje 3. částí. Připomínáme, že nejprve se Kateřina Fialová zaměřila na zajímavosti ohledně studentů.
Minule představil Štěpán Švagr čísla týkající se učitelů. A dnes oba společně přibliží čísla, která spojuje téma spotřeby. Přemýšleli jste někdy, kolik se čeho ve škole spotřebuje? Tak právě na tohle jsme se s Kateřinou Fialovou zaměřili dnes. Ukážeme vám, jakou spotřebu energie škola má, nebo zjistíme, jak je to s toaletními potřebami. A začneme od spodu. Tady ve výměníku nás samozřejmě zajímá teplo. V roce 2019, tedy v roce ještě nepoznamenaném pandemii koronaviru, škola protopila 2028 gigajoulů. A Kateřina Fialová dodává zajímavá srovnání. Ano, podle zástupce ředitelky Petra Hrubého, který, jak víme, má spotřebu energií velmi často v hledáčku, toto číslo odpovídá spotřebě 180 domácností žijících v panelovém domě. Tímto teplem byste ale také 45krát ohřáli vodu ve vnitřním bazénu příbramského akvaparku. A nebo obráceně, odpovídá to teplu, které vypustí do vzduchu chladící věže v Temelíně za 8 minut. Pan zástupce Hrubý také spočítal, že škola za rok 2019 spotřebovala necelých 135 MWh elektrické energie a opět připravil zajímavé srovnání, že je Káťo. Stačilo by to na nabití mobilů úplně pro všechny obyvatele České republiky. 5W žárovka by mohla svítit 3000 let a automobil Tesla Model 3 by s ní objel zeměkouli 23krát. A nebo Štěpáne, mohl by zvrtat vrtačkou bez přestání 20 let. Ano, hned zítra začnu. No radši změníme téma. Tady je sklad hygienických a toaletních potřeb. Možná to bude znít směšně, ale nedá se nic dělat. Každý jej někdy musí použít. Toaletní papír. Tohle je 200metrová role. V roce 2019 se jich na gymnáziu spotřebovalo 1416. To je 311 kilometrů. Jinými slovy, průměrně každý z nás má na svědomí 0,5 kilometru za rok. Dál raději počítat nebudeme. Mimochodem, v loňském roce, poznamenaném distanční výukou, se spotřeba snížila bezmála o 2/3. A když už jsme u toho srovnávání, tipneš si, Štěpáne, jak to bylo s papírovými ručníky? To by mohlo být taky zajímavé. V roce 2019 se používaly i ty látkové, ale loni už jen papírové. Že by spotřeba vzrostla? Ano, a to i navzdory tomu, že několik měsíců se do školy vůbec nechodilo. Za rok 2019 jsme spotřebovali 115 balení a jen za první pololetí 2020 135. A na závěr ještě kopírování. Za rok 2019 učitelé prokopírovali 37 325 kopií. Studentky na své kopírce jen 3537. Káťo, jak tato čísla vypadají v souvislostech? Zajímavě. Kdyby kopie byly každá jen na jednu stranu papíru, což doufejme není, znamenalo by to 180 kg papíru ročně, které učitelé převážně mezi studenty rozdělí. Naproti tomu studentská kopírka většinu času zahálí. Z čísel vychází, že jeden gymnazista na ní ročně udělal ani ne 6 kopií. Po čase ještě návrat k 3D tiskárnám, které jsou pro studenty ve škole k dispozici. Kateřina Fialová natočila pro správce tiskáren krátký návod k jejich obsluze. Nabízíme ho i divákům školních zpráv. Pojďme se podívat, jaký je postup při zadávání tisku a vyjímání hotového modelu na 3D tiskárně. Nejdříve si vybereme tiskárnu, buď tu, která netiskne, nebo podle vyhovující barvy filamentu. Vysuneme ovládací panel, který je z přední strany tiskárny. Dále se přihlásíme pomocí čipu nebo pinu. Teď je na řadě výběr modelu. Můžete jich mít připraveno i více. Po výběru vás tiskárna sama navede k dalším krokům. Jakmile se otevřou dvířka tiskárny, musí se vyčistit podložka. Tu nadzvedneme nejdříve za přední stranu a potom celou vyjmeme. Pokud se podložka bude zdát poškozena, je nutné to nahlásit. Musí se také zkontrolovat, jestli na podložce nezůstaly zbytky filamentu z předešlého tisku. Ty se nesmí odstraňovat ostrým předmětem, nýbrž například platební kartou. Tak je důležité nahlásit, že podložka nebyla vyčištěna. Podložku otřeme speciálním ubrouskem, který je k nalezení v knihovně. Je napuštěn speciální tekutinou, proto nelze nahradit jiným hadříkem nebo kapesníkem.
Dále ji vložíme zpět do tiskárny zadní stranou napřed. Pokračujeme podle pokynů tiskárny. Dále už je vše na tiskárně, která při dokončení práce pošle zadavateli na e-mail fotku hotového výtisku. Model je vytištěný a teď se podíváme, jak jej z tiskárny vyjmout. Nejdříve vysuneme ovládací panel a čipem či pinem se přihlásíme. Nadále se řídíme pokyny tiskárny. Po otevření dvířek vyjmeme podložku s vytištěným předmětem. Napřed ji zvedneme za přední stranu a nadzvedneme poté i tu zadní. Pro sundání vytištěného předmětu je vhodné tiskovou podložku mírně prohnout. Nutností je odstranění zbylého filamentu tupým předmětem. Podložku vložíme zpět do tiskárny a zavřeme dvířka. Únor ve zpravodajství GIN.TV. O jakých lednových událostech informovala únorová vydání školního televizního zpravodajství v uplynulých 15 letech? Do archivu školní televize tentokrát nahlížela Magdalena Studená. Lednovému dění na gymnáziu poslední dobou vévodí charitativní akce Pečeme dobro. Studenti sekundy, tercie a kvarty připravují pohoštění, které si jejich starší spolužáci mohou zakoupit. Výtěžek pak putuje na dobročinné účely. Začátky akce pamatují letošní septimáni, jako někdejší kvartáni. Matilda Hofschneiderová byla jako redaktorka autorkou všech tří reportáží z dosavadních ročníků Pečeme dobro. Podle mě akce Pečeme dobro naprosto úžasná, protože vlastně studenti z nižšího gimplu mají možnost se nějak jako kreativně vyjádřit, ať už se zdobením stánků, prostě zdobením těch sladkostí a věcí, které napekly. A pak vlastně zase studenti z vyššího gimplu z toho nich kupují a vytváří tu takovou krásnou atmosféru, plus to jde ještě na dobrou věc. A pamatuju si, že první ročník, kdy jsme vlastně potom sčítali všechny ty peníze, které se vybrali, tak jsme byli překvapeni z toho, kolik se vybralo a měli jsme z toho nehoráznou radost. Pro štáby GIM.TV je akce výzvou co do rychlosti. Závěry se zkrátka musí natočit dřív, než se všechno sní. A scénář musí být napsaný a namluvený ještě ten týžden, protože zprávy obvykle vycházejí v nejbližších následujících dnech. Pojďme se teď podívat na část reportáže z prvního ročníku z ledna 2018. Koláčky, mafiny, nebo i něco k pití. To všechno si dnes mohli zakoupit studenti. Konala se totiž charitativní akce Pečeme dobro. Žáci sekundy, tercie a kvarty doma připravili pochutiny všeho druhu a ty potom prodávali svým starším spolužákům. Co ti chutnalo nejvíc? No, tak asi některé mafiny a strašně se těším na tohle sušenku. Celou akci vymyslela a zorganizovala paní učitelka Marcela Hašková. Musím říct, že ten nápad asi přišel ze dvou směrů. Tím jedním byla asi myšlenka, že možná studenti naší školy by si rádi užili školu nějakým neformálním způsobem. A ten druhý zdroj byla zkušenost ze zahraničí, kde se to dobrovolnictví a charitativní činnost pěstuje mnohem více. Prodávalo se sladké i slané pečivo, ovoce, studené i teplé nápoje. Nechyběly ani kulinářské speciality ze světa nebo pochoutky pro mocné jazyky. Je to zajímavá zkušenost si tady takhle zaprodávat chvíli. No, baví mě to, no. Ve velkém jarmark pojali někteří učitelé. A od konkurence ten den nakupovali i kuchařky. Atmosféře napomohli hudebníci z vyššího gymnázia. Matilda Hofschneiderová, GIM.TV, Příbram. Za druhým tématem jsme vystoupali do třetího patra. Právě únorové zprávy z roku 2009 přinesly reportáž o otevření těchto prostor. Symbolicky tak završili náročnou rekonstrukci a dostavbu budovy, která probíhala po celý rok, a to za plného provozu školy. GIM.TV rekonstrukci podrobně mapovala od jejího začátku. Web školní televize přinášel pravidelné zpravodajství a záběry ze stavby se průběžně objevovaly ve zprávách. Vznikl dokonce i 20-minutový dokument mapující celou stavbu. Naším cílem bylo během celého roku tu stavbu monitorovat a ono to bylo docela náročné v tom smyslu, že samozřejmě stavba jeřábu ani jeho rozkládání na vás nepočká, takže když bylo potřeba, tak jsme tu museli být. Akorát z dnešního pohledu si člověk říká, jo, kdyby jsme tehdy bývali měli tu techniku, to by se dali dělat úplně jiné věci, ale i tak jsme rádi, že jsme u toho mohli být.
Vážení hosté, dovolte mi, abych vás všechny přivítala na dnešním slavnostním otevření nových prostor, které budou sloužit žákům a pedagogickému sboru Gymnázia Příbrami. Škola v novém. Tak by se dal označit pátek 16. ledna, kdy na naší škole proběhl další den otevřených dveří, tentokrát pro širokou veřejnost. Po studentské hymně paní ředitelka a oba hlavní zástupci přestřihli slavnostně pásku, která otvírala nově zrekonstruovanou školu. Všechny hosty po našem gymnáziu s nadšením provedl pan profesor Hrubý, který ke každé místnosti přihodil i peprný popisek. Od časného odpoledne pak do naší školy proudily skupinky návštěvníků, jak z řad bývalých studentů, tak i rodičů našich žáků. Sekundáni je prováděli nejen novými částmi školy, ale i například kmenovými třídami jejich dětí. A až budete velký, chtěli byste sem taky chodit do školy? Mamka nám to slíbila. Fakt? Jo. Profesoři si popovídali se starými studenty a zazpomínali na doby ač nedávné, tak minulé. Tolik únorové zprávy. Děkujeme za jejich sledování a přejeme vše dobré do druhého pololetí. Naschledanou.